Ehi, Camo, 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 sta bene. Camo. No, No, cioè. ehi, ciao. Ja sam teďka koukal na notebook a ona tady kousek od nás nějaká chata. Já jsem No. myslela, že by nám ji neprodal. Nepůjdem se tam podívat, jakože Hej, jo, můžem. aby to, jo? Aha, můžem. Máte kousek od nás tady prej, on to. Ona je Jo. za chvíli ráno, a co když tam bude? Tak tam musíme jít rychle, A pojď. jo, no. Hej, už ji vidím. Já ji taky vidím. A já jsem si nikdy nevšiml. A jo, no. To. Hej, ale musíte ty, jo. Fu, to je asi hodně starý. Jo, no, takových 30 let, dej miň. Pojď, 30 já let. nevím, kde je vchod. Nevím, kde je vchod. Počkej. Tady je vchod, tady je něco napsanýho. Zemřeš, ten, kdo stoupí, ten, kdo sem stoupí, Jo, už no. nestoupí. Tomu se mi nějak nechce věřit. Jdem tam. To jsou Počkej, keci. vykopneme ten. Děkrozdí. Hej, jo, no radši. Co to Ty bylo? kámo? Kámo, co to bylo? What the fuck? Hej, je to nějaký divný, počkej, jestli ty dveře budou otevřít vůbec. Jo, v pohodě. A jo, Počkej. jdou, asi se zavřeli sami. On za to chce pro nějaký 2,5 milionu za tohle. To se postral. Vystupovat, vystupovat. Hej kámo, tak pojď, hele, pojď. Jestli někdo nepřijde, radši pojď rychle domů, než někdo Ej jo, přijde. no jdeme pryč, co děláš? Pojď, ale musíme jít domů. Kde máme domů? Tady Tam. nahoře. Nebo co když má nějaký vycvičený kuře a to kuře nás sežere. Jo, no. Pojď radši domů. Ty jo, rychle. No tak co jdem dělat? Já mu to odkliknu na notebooku, jo? Jo, no, odpiš mu. Odepiš mu, že to koupíme. Demente. Tak furt. Demente. Co to? Tak jdem to koupit. Hej, jo, Pojď. no jdeme. On říkal, že ty peníze mu dáme potom. Hej, jo, no. Tak pojď tam, předěláme to zase celý, aby to bylo v pořádku. Hej, jo, no. Hej, to, ale nějak se mi to nelíbí, ty liány, jako strháme, pojď. Jo, no, jdeme to strhat. Jsi nelíbí vůbec ty liány. A taky se mi nelíbí tohle, já zničím ty cedulky, nebo co to je. Jo, no, co to je? Moje zvukové efekty jsou profesionální. Počkej, proč jsou tady ty? Ty mříže. Jo, to by mě zajímalo. Počkej, já je sundám. Jo. Já taky. Ty jo, tenhle ten dům je nějaký hodně asi starý. Asi jo. Říkám, tady, ale jsou tady postele, to je plus za ty peníze. Ale jako ty madrace nehoní moc. Jo, no. Tady je nějaký potrhaný koberec, mi se to nelíbí, ten koberec, Tak ho musíme si koupit. odstraníme. Počkej, tak jo, počkej. Já tady mám nějaký vajíčka, sebou jsem si vzal. Nechaný, nejzlá. To pak opravíme. Hej, to je něco napsanýho. Nevstupovat. Tam To radši vstupovat zničíme. nebude. Tam radši vstupovat nebudem, zničíme jenom tu cedulku. Tam radši, že s tím vstupovat nebudem. A jo, no. Zničíme ty pavouky, ty se mi tady vůbec nelíbějí. Ale já to radši to otevřu, ne? Já to radši otevřu. Nechutí mi to vůbec, může tam být nějaký duch nebo co Jo, to. no, to je pravda. Hej, co Ale když se tady strůhlák? se... Hej, kámo, tady je díra. Hej, no zkus to, já to zničím. Ne, není to. Pozdě. Kámo, není tam Tam něco. nikdo není. Hej, nic tam není. Dobrý, zaděláme to, já mám tady poslední kousek dřeva s sebou. To je náhoda, že mám s sebou poslední kousek dřeva. Oh, fuj, podívej se do té A truhly. jo, no. A jaký bordel. To je
schnilý maso. A jo, tady jsou zničený knihy. A taky kdo dneska čte knihy, že jo? Hej, já to rozbiju, ty mříže. Já taky. Už to bude. Tak. Koho se napadlo dávat mříže? Hej, já jsem zničil tady ty vevnitř. Hej, nechod tam, nechod tam. Nevíš, co tě tam může čekat. Ale jo, no. To je starý dům. Pojď vylíz na střechu a porozhlednout se trošku. Potechli. Ježiš, promiň. No, pohodě. Co tu zasek? Yeah! Hej, já jdu prozkoumat. Já jdu dovnitř tady. Nestupovat. Hej, no, tak jsem to. Hej, musíme zničit ty liány. A jo, tak jdeme zničit. Mečem. Já je budu mít štrkou, já je budu trhat. Nevím, proč to ničíš mečem, ale nevadí. To nevadí. No, ty máš na to vlastně takový ten speciální nůž od táty z toho. A pode mnou jsou to liány, já se jsem moc těžký. Já asi jo. Ještě, že se u disky nosím svoji kostku hlíny. A jo, no. Pojď, musíš mi stoupnout na ramena a zničit ty hovadiny tam nahoře. To ne, to pak zničíme. Dobře, počkej. Já naberu nějaký písek, aby jsme měli to... Nějakej to... To... Je, já se topím, pomoc! No, tady je nějaká... Hej, já se prozkoumám nahoru. Máš nějaký žebřík? Tam budeme spolu, počkej. Máš žebřík? Já žebřík? No. Já žebřík nemám. Tak to je blbý. Musíme si dojít domů pro žebřík. No tak ty vole, nám to teda dalo zabrat, to opravit celý den. Jo. A teď tady to zničíme. Už to skoro budeme mít. A ten bordel si dám do truhly. Ale já tam zatím chodit nechci. A musíme vyházet ty staré věci z toho. A jo, no. Ale jak jsme to trošku opravili, ten dům. Trvalo nám to celý den. Snad to. Jo. Snad se tady nic nebude dít. Hele, tak pojď si lehnout, hele. Jdem si lehnout. A jdem si lehnout. A tak jo. Zase nebude nic dít. Jo, tak jdem si lehnout. Tak si jdem lehnout. Jo. Hej, kámo, je taky takovej sen, takových tabulkách, takový písmenka tam byly napsaný. A jo, no. A jim jsme se kouknout nahoru, tam něco musí být. Kámo, ale já to se tam za tím koukat nechci. Třeba tam bude nějaký poklad. Jdeme domů se podívat pro jídlo, pojď pro jídlo. Jo, jdeme si pro jídlo. Zase pro to jídlo. Jdem si pro to jídlo. A jo. A musíme taky něco to... Nemůžeme přece celý léto strávit na chatě, musíme taky být doma. No dič. No něco a tady ten tvůj koník, ten už trošičku jako vyrost. Já vím. Jdem nějaký jídlo, já si vezmu to sebou něco. Já taky. Já si dám na ty jabko. Už mi líp. Hej, tak jdem, pojď. Hej, jo, no jdeme už, Sorry. Už je čas. Ty jo, ale na to, že jsme to dělali takovou dobu, jak se nám to povedlo. I když vidíš tu střechu, jak je napřímo? Ale to nevadí až tak. Tak si to... Tak to, tak si dík, tak to já si odpočinem si. A jo no. Jo? Jo no. Ale ty matraci fakt nějak smrdějí, moc se mi to nelíbí, ale jsou měkký. A jo no. Tak si odpočinem. Hej kámo, no. To už je noc? A jo no, už je noc.
To jsme stali tak dlouho? Asi jo. No, tak si jdem ještě lehnout, jo, teda ještě. Tak se vyspíme, tak si lehnu. Jo, jo. Kámo, vstávej. No. Slyšel jsi taky ty zvuky? Ej, ono slyšel. Jo, to bylo fakt zvláštní, jako kdyby chobotnice skákala po šutry. Teda po šutrech. No. Měli jsme se kouknout nahoru. Ty jo, ale pořád nám chybí ten žebřík, tam nemůžeme jít. Chybí nám žebřík. Tak to rozkopem to... trošku, ne? To trošku rozkopem. Ne, nebudeme nic kopat. Vlastně ne, to ne. Jo, Alex tam dostat... Nic si na žebřík, ale... Hej, není, když se koukat do inventáře... Protože jsem si tam dával nějaký klacíky. A jo, hej, máš? Mám tady žebřík, úplnou náhodou. Jeden, jo. Tak ho tam dej, tak ho tam dej. A zkus to, jdeme vyšplhat. A zkus skočit, skoč. Fuj, tady je teda pavučin. Kamo? Co tam vidíš? Fuj, tady je pavučin. To je ono. Počkej, pojď dozadu. Já jsem radši jen to zlatý jabko, ještě jedno. Hej, jdeme to zničit. Hej, kámo, vidíš mě? Ty vole, co to je? Fuj, a tady je spousta krve. Hej, sorry, promiň, promiň. O, ne, nevadí. Fuj. Tady je spousta krve. Kámo, fuj. Jo, no fuj. To vzadu, co to je? Jsou mrtvoly nějaký vystavený. Napíchlý hlavy. Ale kdo by tohle dělal? Co když ten majitel? No. Byl nějaký vrah. A zabíjel lidi. A teď se nás bude snažit zabít. Jo, no měli bychom z toho domu rychle vypadnout. Uah, kde je Luxor, ty vole? Ty jo, kdo to je do prdele? To je asi ten mrtvý majitel. Musíš si rychle kouknout na to, na to, jestli z té stránky ještě existuje toho, toho inzerátu. Rychle domů, až mě doufám, že mě neuvidí. Ty jo, on ještě ten něco se děje. Ne, musím rychle zavřít. Rychle na čas. www.bazoš.cz Dumy. Au! Stránka nenalezena. Chci rychle kouknout na to. Jistý majitel. Stránka nenalezena. Error 404. Ten majitel po mně útočí. Rychle pryč. Rychle pryč. A rychle pryč. A už zakopl jsem o kámen. A mám zlomenou nohu. Doufám, že nikde nenajde. Tady se skrýu za kámen. A mě nenajde. A tady se musím... A dobře. Tady za písek. Doufám, že nenajde. A. Ne, láva, tam nebudu. Zdechni, neměl jsi tam chodit, ty špekou nečerná. Ne, dojčky! Ty zbrde! Tak, konec zvonec.